Takže vítejte tady u té chujoviny s názvem Super Cheese Roll. Počkej. No, je to opravdu chujovina. Kurňa, já chci na ten ninťák. Jo, dobrý. No, máte tady více sýrů. Pardon, traktorista to schytal. Dneska mu zničili ve škole svačinu. Já přestaň podělat ten dobrý leva. Jo. Takže my teď jedeme z kopce a zabijeme co nejvíc lidí a krav. Jau. My už tady máme nějaký prachy, protože předešlý natáčení se nezdařilo. No a prostě válíte sýrem a snažíte se vydělat co nejvíc peněz. Traktorista to... Jau! This is not a cheese girl. Ano, vidíte? Traktoristu opravdu jeblo. Oh no, dobrý. My si tady koupíme goudemi, no. Jo. Vybereme ji a jedeme dál. Prečo? Jo. A jsme sírovaný cheese over. No dobrý. Tak ty se ještě ptáš na školu. No a tohle bude nejspíš. Jau. Konec tohle videa. Tyhle chujoviny ze série The Best Games. A přestaň mě mlátit, kurňa. Ne, nemůžu, tak mě přestaň mlátit. Ano, vidíte, no, nezapomeň se nalejt a uvidíme se v nějakém videu. Takže jau, to bolí. Suzáku. Ještě, že jste už přestal mlátit, aspoň to můžu stopnout.